utkání, které nedopadlo dobře pro Karvinou. První vlastně domácí porážka 1-4 s Teplicemi. Asi se to nebude hodnotit jednoduše. No určitě ne, tak prohráli jsme ještě takovýmhle rozdílem, ale Teplice zaslouženě vyhráli, to viděli. Nebo to viděli všichni dneska na stadionu a musíme za. Začali jste, řekněme, dobře tím, že jste šli do vedení, sice Teplice byly aktivnější už od samého úvodu utkání. Bylo to po vaší brance, zkuste ji popsat? Tak vlastně my jsme byli nastoupaní v bráně, to, co jsme cvičili, jakoby, že jsme to dali přes první tyč, tam se to tečoval na zadní a jako pro mě už to nebylo těžký uklidit. Tak ale brzy přišlo vyrovnání a druhá branka Teplic. Byla nějaká bouřka v kabině? No, tak samozřejmě, tak my jsme to měli aspoň do toho poločasu, nebo aspoň ten poločas za stavu 1-1 jsme ještě mohli udržet, ale určitě jsme si k tomu něco řekli a říkal mi, celý ten zápas se pak odvíjel špatně a vlastně s tím jsem vyhodnotil a zvednul hlavu a večer jdeme. Co s tím do utkání s Libercem? Je to hodně brzy ten zápas zase, už ve středu asi se psychicky nějak nabudíte na ten zápas, protože budete asi po dnešku trošku dole. No budeme, ale zítra, říkám, zítra je nový den, zítra už se budeme soustředit na Liberec a my vlastně budeme muset, říkám, my jsme dneska ani nebojovali, my budeme muset zvýšit agresivitu a ta tam dneska vůbec nebyla a já si myslím, že od tím máme, nebo musíme začít. Co bylo ale plusem toho utkání, tak to byli fanoušci, kteří s vámi zůstali i za toho stavu 1-4, rozjela se mexická vlna, fandili do poslední chvíli. To klobouk dolů, to já jsem snad ještě neviděl žádného manšaftu, že by za stavu 4-1 diváci takhle fandili a já musím za manšaft poděkovat a moc si to vážím.